Dada, je logické. Přednáška. Dada je logo. Dada je logos. Dada je losos. To byly, pardon, jen úvodní slova pro to, aby se skoncentrovala energie. Takže dobrý večer, vítejte na Paliárce, na akci Bláznů. A teď vás konkrétně teda vítám na prezentaci Rok dadaismu. Jejímž cílem je představit jistou ideu pro rok 2016. Vítejte lásku! Doufám, že se nám podaří to vtěsnat do půl hodiny, která byla avizována. Nejde to moc zkrátit, protože by to jinak působilo nesouvisle. Takže se pokusím být souvislý. Ne. To je můj telefon. Veronika. Já to zvednu. Ne, jeden. Já ti dám mikrofon. Víš, taky jsem na veď, jo? Jo, dobro. Čili 1. ledna letošního roku byl spuštěn nový televizní kanál TV Dada. Zatím v podobě YouTube kanálu. Začali jsme právě kdesi. No a v úvodu k tomuto televiznímu kanálu bylo mou osobou, tedy já jsem řekl, že cílem TV Dada je proměnit svět v jeho celku. A že to chce dosáhnout skrze estetiku. Někdo si může říkat, odkud se najednou vzal takový pokus. Proč dadaismus? A proč tak najednou v roce 2016? Ve skutečnosti to nebylo tak úplně najednou. A abychom porozuměli té ideje, bude zapotřebí podívat se trošku do minulosti, a to do roku, až do roku 2012, a dokonce 2011. A tomu, co tomu předcházelo. Takže poprosím o ten první vodový soubor. Co předcházelo samotnému vzniku novodobého Dada? Bylo... Tohle? Ještě, no, jeď nahoru. Toto jeď nahoru. Co mu předcházelo, bylo moje studium na filozofické fakultě. A moje diplomová práce, toto je ten kýč a underground semiotický model. V ní jsem zkoumal vztah oficiální kultury s tou undergroundovou a to, jak se vzájemně ovlivňují. Konkrétně jsem se zaměřil pak, když si reštu do dolu, do obsahu, zaměřil jsem se na 50. léta a na skupinu Půlnoc, samizdatovou skupinu Půlnoc. Ještě. Což znamená především postavy Egon Bondy a Ivo Odseďálek. A pak ještě Vladimír Boutník, trochu Bohumil Hrabal a trochu Adolf Born a Jana Krejcarová, jejich fanfadal. A umělecké směry, které oni vytvořili, totální realismus a trapná poezie. No a oni v těch svých, té své tvorbě vlastně dělali to, že používali určité prvky a symboly a fráze z té budovatelské kultury 50. let a vkládali je do svých básní. A tím celou tu kulturu a ideologii stalinismu a budovatelského socialismu a socialistického realismu nějak odhalovali a dekonstruovali. No a to já jsem právě zkoumal to, jakým způsobem to dělali. No a v průběhu té práce jsem si řekl, jestliže tohle oni dělali v 50. letech s komunismem, nebylo by možné něco podobného udělat v 21. století s kapitalismem? A začal jsem to nějak zkoumat. Takže nakonec se součástí té diplomové práce stala příloha. V nich jsem se pokusil o tu praktickou básnickou experimentaci. V nich jsem se pokusil nějak dekonstruovat kapitalismus, řekněme, skrze básnické postupy.
A z toho nakonec vzešla kniha Kapitalistické básně, která vyšla o rok později, v roce 2012, a kterou vám mohu nabídnout k nahlédnutí a později případně k zakoupení. Takže já třeba teď pošlu dvě kolova. Jednu tímto směrem a druhou zabrat na kameru směrem. Čili to byly Kapitalistické básně, které ale vyšly až 2012. A když se vrátíme zpátky do roku 2011, tak v září jsem svoji diplomovou práci úspěšně obhájil a následně pak došlo k určitým revolučním událostem v mém životě v rovině osobní, duchovní a společenské. No a v důsledku toho jsem začal zkoumat, jak prakticky uplatnit svoje teoretické poznatky ze studia na Filozofické fakultě. A prvním takovým, no právě jsem se obrátil k té avantgardě, k avantgardním uměleckým, respektive antiuměleckým směrům. Jejich cílem bylo také proměnit ten společenský systém a nastolit nějaký nový. A chtěli k tomu použít prostředky umělecké. A tak vzniknul první artefakt, a sice revolučně kontrarevoluční list Katapult, který tam je v PDF-ku, Turdo. Takže nejdřív ten... to je zrovna kontrarevoluční část a máš tam ještě... Aha, ono se to neotevřelo, tak jestli můžeš do té složky Dadaistický rok... Dole? Ne, to ještě taky není ono. Jsi dopředu strašně. Do složky Dadaistický rok. Tam, ano. A tady Katapult číslo jedna, revoluční, ten už tam je. Já jsem hodně kontrarevoluční, já se omlouvám. Já si myslím, že revoluce není potřeba. Ano. Čili jak vidíte, uplatnil jsem zde princip koláže, což je takový hlavní princip dadaistické tvorby. Ten revoluční list měl dvě strany, toto revoluční a poté stranu kontrarevoluční, které se lišily v tom, že tato je barevná a jsou na ní obrázky, kdežto ta druhá překypuje slovy. A tady, jak vidíte, jsem se již programově přihlásil k dadaismu a citoval jsem zde známý manifest, návod, manifest od Tristana Tzary, který jsem následně parafrázoval pro 21. století. A ještě když přijdeš trošku dolů, Turdo, tak tam je formulovaná idea, kterou bych teď rád přečetl, protože je to vlastně nejúsporněji a nejvystižněji formulovaná zatím ta idea, o kterou se jedná. Čili žijeme v nejisté době. Je stále zřejmější, že stávající uspořádání světa je trvale neudržitelné. Zároveň se mluví o chybějících alternativách. Alternativu ale nemůžeme vymyslet. Můžeme ji pouze nalézt. Nalézt ji můžeme jedině skrze činnost. Skládání a rozkládání je takovou činností. Přeskupováním vystříhaných dílků přeskupujeme i svoje myšlenky. A začneme-li svět vnímat jako skládačku, můžeme si ho znovu poskládat. To je vlastně ta základní idea. Poskládat si ten svět nově. No a to byl teda podzim 2011, pak uběhl nějaký čas, kdy jsem přesně nerozuměl tomu, co se to vlastně stalo, což bylo ovlivněno i tím, že jsem se pokoušel o abstinenci od kouření marihuany. To by vydrželo měsíc a půl a bylo to spojeno s tím nerozuměním právě. Jo? A vlastně musím říct, že tento stav nerozumění a hulení, kouření a nekouření se vlastně nějak
se mnou táhne dodnes, takže stále ještě někdy upadám do stavu, kdy zcela úplně nerozumím tomu, co se to, co vlastně dělá. Nicméně teď, jak si teď nějak rozumím. Takže pak přišel rok 2012 a přišel 30. duben, kdy byl v Praze založen protestní tábor Occupy Prague po vzoru Occupy Wall Street. To znamená, že v Praze na Klárově, na Malostranské, vyrostlo několik stanů a tam jsme prostě stanovali, konaly se tam nějaké diskuze a setkání a cílem bylo protestovat. Ačkoliv musím říct, že v podstatě tam existovaly takové dvě skupinky lidí. Ta jedna z nich se zaměřovala právě na ten celek, na ten společenský systém a hledala nějaké alternativy. A pak tam byla druhá skupina, do ní jsem se radil já, která za klíčové považovala pobývání v tom prostoru samém, v tom okamžiku, kdy jsme tam byli. A pokoušel jsem se svoje aktivity směřovat tímto směrem, tam k tomu místu. No a proto jsem přišel s ideou Týden v barvách. Tato fotografie vyjadřuje náladu toho protestu. No. Ještě Turdo, jestli tam můžeš předtím skočit s tím Týdnem v barvách tady do PDF-ka. Uprostřed, ano. V černobílé podobě Týden v barvách a neb Avantgarda včera, dnes a zítra, která se skládala. První bylo futuristicko-dadaistické pondělí, následovalo politistické úterý, surrealistická středa a situacionistický čtvrtek. A co víkend? A jaký pátek? Jaká sobota? Jaká neděle? Jaký svět do konce světa? To jsme totiž ještě tehdy očekávali konec světa 21.12.2012. Esteticko-politická revoluce probíhá po celý den. Vždy od 15 hodin. Může skočit Turdo na ty fotky zpátky? A co před tou třetí hodinou? No, tak to se buď to zevlovalo, nebo každý měl svoje starosti každodenní, že jo? Tam byli lidi, co chodili normálně do práce a po práci chodili na Klárov, jo? Vlastně to bylo hodně silný zážitek v tom, že prostě v tom setkání lidí odlišných druhů ve veřejném prostoru, jo? V něčem úplně nový zážitek pro mě. Čili probíhal ten Týden v barvách. Nejdřív bylo dadaistické pondělí. No, měli jsme, citovali jsme prostě dadaisty. A potom jsme to věšeli na stromy. Přišla policie a říkala nám, vy tady děláte bordel. A my říkáme, to není bordel, to je umění. To je bordel. Takže jsme posléze vyhlásili nový směr bordelismus po vzoru dadaistů. Dá. Pak to je vše poetistické úterý, kdy jsme se učili, jak vnímat svět, aby byl básní. Jo, bylo hezké slunné odpoledne, setkávali jsme se svými dobrými přáteli, policisty. A co ten z toho hulo tamhle? Víš, tak Turdo, sleduj mě. Dotazí až po přednášce. Jo, tak je to. Postavili jsme si hrad strávy. Tady vidíte hrad strávy. Řeka připlavila báseň. Tak básní řeka. No, to není moc vidět, ale tady jsou různé artefakty, které jsme přinesli od řeky. A tady nemáme žádnou fotografii ze surrealistické středy, ale program surrealistické středy byl velmi úsporný. Bylo tam 19.00 zkoumání esteticko-politické revoluce za změněných stavů vědomí. A pak přišel pozor, situacionistický čtvrtek.
ten pojem situacionismus není tak známý jako ty předchozí. Vztahuje se až k 50. letům ke Francii. Je spojen s postavou Guy Debord, který je autorem knihy Společnost spektáklu. Ze situacionismu vznikla situacionistická internacionála a celé to hnutí hrálo podstatnou roli ve studentských nepokojích v Paříži 1968. Každopádně, no a ty situacionisté vlastně, jejich premisa byla: svět už je dost zaplněný umění. Už není potřeba ho zaplňovat dalšími objekty. To, co jde, jsme my lidé, náš prožitek. Tudíž cílem je vytvářet situace. Nikoli už vytvářet díla, ale vytvářet situace. Proto situacionismus. No a i my jsme se pokusili tedy vytvářet jisté situace na tom Klárově. Ale vlastně to, teď mi dochází, to vlastně bylo tak, že policisté, kteří byli celou dobu našimi takovými spoluhráči v té zábavné společenské hře, takže nás vlastně o situacionistickém čtvrtku předběhli, protože někdy v 10 hodin ráno mi zvonil telefon s tím, že do okupačního tábora vlítlo několik desítek policistů a že tábor byl násilně vyklizen pod záminkou rušení veřejného pořádku nebo tak něco. Zůstal tam jeden stán, jeden petiční stán uprostřed toho travnatého plácu. Takže tady můžete vidět v pozadí to pozůstatky toho tábora, jo, tam odnesli, nahromadili tam věci, které zbalili ty různé stany a tak dále. My jsme se vrátili do pondělka k dadaismu, jo, naše reakce byla návrat k dadaismu. Tak poprosím další obrázek, petiční dítě, petiční stan. Já jsem předtím vytvořil petiční strom, to byla taková drobnější performance, kdy jsem vylezl na strom jako protest a když s tím, že když nám zrušili petiční stan, tak já vyhlašuju petiční strom. Jo. K tomu se pak vážou ještě nějaké zábavné další konsekvence, ale to teď musíme nechat stranou. Ano, tak to jsme se pokoušeli vyjádřit svoje sdělení barevnými třídami na chodníku. Ano, a tato fotografie, myslím, že skutečně jako svědčí o tom, že bylo dosaženo jisté míry revolučnosti. Protože ona by to mohla být jedna z těch fotografií, jak byly takové ty alba, 10 nejnepochopitelnějších fotek z internetu. Tohle je 11. Jo, tak to je taková 11. Vidíte, prostě lidé ve veřejném prostoru, policisté, pár objímající se a tady jsem tedy já, básník. Vidím mi ukazovátko. Čili ten nový způsob bytí ve veřejném prostoru, jo? To bylo to zásadní. A setkání lidí, kteří by se jinak nesetkali. Čili to byla desítka, jasně, takže teď by měl následovat film, ale já nevím, jak jsme na tom časově. Nevím. Mizerně. Mizerně, viď? Jak dlouho mluvím? No, asi 20 minut. 20 minut. No tak čili teď jsou dvě možnosti. Buď to pustit video a nějak to utnout. Ne, tak přeskočíme video, protože... Chceme tebe! No, tak ne, já jsem na tom videu, jo. Ale jsou tam i jiní lidé, jo, v tom je to zajímavější. No, takže já jsem vám chtěl pustit video s názvem Dada 2012, zahájení olympijského ohně. Protože to se váže ideji nekonečné olympijské hry, protože tehdy v létě 2012 probíhaly olympijské hry v Londýně. A moje reakce na to bylo, založíme si, a na celý kapitalismus, který byl s tím spektáklem olympijských her spjatý, tak moje reakce byla,
pojďme si vytvořit vlastní olympijské hry. No a tam udělali jsme takový happening, zapalování olympijského ohně, to pak skončilo drobným požárem a to je právě zachyceno na tom filmu. Jo? Ale vy se na něj můžete podívat na YouTube. Název toho videa je Dada 2012, zahájení olympijského ohně. Ještě jsem zapomněl dodat, že na sklonku toho týdne v barvách, to znamená někdy v pátek ráno po probdělé noci, on byl totiž zrovna shodou okolností slunovrat, tak na začátku toho pátečního dne byl vyhlášen první bod manifestu Dada 2012 a ten zní pořádek a řád. A byla to reakce na ten vše pohlcující chaos celého toho našeho bytí na tom Klárově. Určitě toho, že nikdo nikoho neposlouchal, nikdo nikomu nerozuměl, policisté neustále také nerozuměli a měli na nás absurdní požadavky a někteří z nás zase měli absurdní požadavky na ně. Všemu vládl jeden velký chaos. Ty lidi se vůbec nedokázali shodnout, proč tam vlastně jsou. Ale nebylo to tak vždycky. Byly tam i světlé okamžiky. Čili reakcí na to byl pořádek a řád, jako první bod manifestu Dada 2012. Protože dadaismus je spojovaný s nepořádkem a s chaosem. Ale co může být dadaističtějšího, než to obrátit na ruby? Jo, Turda už tady doběhl, no čili pak zase uběhl nějaký čas, byla založena TV Dada 2012, jo, to je, čili jsou dvě dadaistické televize. No, Eliáši, právě mám přednášku, tak doraž. OK, super, tak se těšíme. Čili pilotní verze TV Rada běžela už v roce 2012. Najdete tam videa, filozofická videa o slepicích a několik dílů dadaistického zpravodajství. Pak zase uběhl nějaký čas, uskutečnil se konec světa, konec roku 2012, který nenastal, že tudíž člověk byl postaven před výzvu, jak se s tím vypořádat, což jsem tedy dělal nějakým způsobem. Ano. Vlastně. Kabarety, hoď tam nejdřív kabarety. Také jsem vydal další dvě básnické sbírky, navazující na kapitalistické básně, a ty se jmenují Já člověk a stromy jdou do boje. Mohu vlastně také poslat kolovat. Na toto malou opatrně není ještě sešitá. Bohužel nemám žádné hotové, vyšly sami z datu a já nemám dostatečný kapitál, abych to vytvářel. A tady jsou stromy jdou do boje, to šlo na druhou stranu. No a na sklonku roku 2013, jsem cítil potřebu nějak se dostat z té publikační roviny zase do té performanční a vytvořit nějaké místo, kde by se lidé mohli setkávat. A přišel jsem s ideou Dada kabaretu, Jana Kubíčka a přátel, který jsem měl ideálně konat každé pondělí. Což se neuskutečnilo. Jak to? Čili proběhlo několik kabaretů. Předvánoční, novoroční, březnový na téma válka, jaro, šílenství. Tehdy jsem totiž v rámci svého výzkumu světa strávil i několik týdnů v psychiatrické léčebně Bohnice, ale šel jsem tam dobrovolně a za účelem skutečně výzkumu. Protože kde jinde odhalit achilovou patu společnosti založené na rozumu, než tam, kam ona umisťuje ty, kteří se tomu rozumu vymykají. Čili proto březnový kabaret na téma jaro, válka, šílenství. Pak proběhl
dubnový, který byl minimalistický, i z toho důvodu, že se zúčastnili jenom tři lidé. A o to monstroznější byl festivalový Dana Kabaret, což bylo vlastně, já jsem měl pořádat, organizoval jsem divadelní stan na festivalu v Přeštěnicích, u nás v jižních Čechách, u Melska. A tak jsem to pojmul jako další díl Dada Kabaretu. No a nakonec ještě na podzim proběhl punkový kabaret, protože punk vlastně navazuje na Dada. Je taková knížka, kdyby to někoho zajímalo, hodně zajímavá, jmenuje se Stopirtěnky, která právě dává do souvislosti dadaismus a punk jako vlastně gesto radikální negace. A ještě to tam uvádí do souvislostí s mystickými proudy. Že vlastně je tam určitý teologický aspekt, což platí ostatně i pro nás. Ale lepší to zatím nechat spíš stranou, nebo obecně. Čili to byl punkový kabaret na sklonku 2013 a pak už byl 2000. Můžeš mi trudno skočit do složky dadaistický rok handout? Tam nalevo. Punkový kabaret a Blázni v lese. Výborně. To už jsme teda v roce 2000, na začátku roku 2015, kdy jsem se náhodou ocitl zde na Paliárce a poprvé jsem se setkal s blázny. O nich jsem již dříve slyšel, respektive zahlédl jsem někde na to, myslím, že to bylo na toaletě v kafe v lese, byla nálepka blázni.cz. Čili přišel jsem sem a hned jsem se, musím říci, že hned jsem se cítil mezi svými, no, nebo dokonce konečně jsem se cítil mezi svými. O to více, že se ukázalo, že blázni se scházejí zde na Paliárce každé pondělí, což bylo vlastně naplnění té mé ideji s Dada Kabaretem, aby se lidé pravidelně každé pondělí scházeli. Takže se to realizovalo tady na Paliárce. A k tomu se váže takové heslo, pondělky jsou vždy dadaistické. Přičemž ten dadaismus je vlastně jenom začátek, je to takové logo pro tu ideu, ale i ty ostatní směry tady hrají roli. Čili Blázni v lese, no a společně jsme se dohodli na akci Blázni v lese, v níž já jsem vlastně prezentoval. Jo, my jsme přeskočili jsme lesní zpravodaj, ale kolik mám minut? Tak rychle, zkrátka dvě. Tak vyšel tam lesní zpravodaj, rychle to proklikej. Lesní zpravodaj na téma, co je dada. Ten les totiž to je taková, vede dadaismu taková druhá linie, kterou se po ta léta ubírám. Jo? Takže stromy jdou do boje, lesní zpravodaj. Tento odpovídá na otázku, co je dada. Různými způsoby. Dada je slovo, věc, tvar, dada. Bohnický manifest, se vzpomínka na pobyt. Dada plus les rovná se dada les. Něco to znamená, ale my máme čas to rozebírat. Další obrázek tady. To je vlastně, já jsem došel k tomu, že ty slova, že myšlenky nelze uspořádat lineárně. No proto jsem začal používat princip koláže. Takhle nějak to vypadá v mojí hlavě. Často. No, jak číst lesní zpravodaj, básnické oko, čili básnický dům. No, to je ten princip, to je vlastně zobrazení věty, poskládáme si nový svět znovu. Jo? Proto básnický globus. Z různých obrázků, z různých oken si poskládáme ten nový svět, ten nový globus. Tak další obrázek, už to dojeď. Byl vizionář, ale se to skotal jako misionář, to je můj věčný úděl. A volím Dada. To je zrovna volby do, nevím, někam, tak já jsem se rozhodl zvolit Dada. A hodil jsem tento lístek skutečně do urny. Takže my teď jdeme zpátky do Blázni v lese. Ano, Blázni v lese proběhly někdy v únoru loňského roku. Pak jsem měl, musím říct, určitou prodlevu.
několik měsíců jsem tady nebyl, protože jsem se ocitl v životních peripetích a nějak jsem na to neměl ve svém životě místo. A, no a přišel jsem po půl roce a co se neděje, blázni jsou na svých místech a organizují právě Večer revoluce. Což jsem vnímal jako dobré znamení, že jsem přišel v tu správnou chvíli, který proběhl tedy s bohatým programem, všichni na to rádi vzpomínáme, že tady ještě fotka, tu jsem se zařadil, to je další, další fotografie do sérky, to už tedy 12. fotografie, o níž těžko můžeme, člověk neznalý kontextu, těžko ji může nějak vysvětlit a interpretovat. Tady apokalyptický básník Michal Štokl, který se neustále vlamoval na pódium, protože chtěl být slyšen. Nebo měl co říci, jo, to není pochyb. No. A pak tady zase vidíte lesní artefakty, protože les vstoupil na scénu. No. A to bylo vlastně letos 16. listopadu, to znamená 2 měsíce zpátky.